Před několika lety byla téměř polovina obyvatel Mikulova židovského původu. Dnes je situace však trochu jiná, ale stopy, které po sobě židovská kultura v Mikulově zanechala, jen tak nezmizí. A na připomenutí této skutečnosti se před 11 lety vytvořily Dny židovské kultury. Dny židovské kultury se konají v Mikulově už po 11. a je to akce, kterou pořádá Spolek přátel židovské kultury v Mikulově, což je sdružení dobrovolníků, kteří se starají o židovský odkaz, bych řekla, ve městě. Připomínáme to, že Mikulov byl kdysi židovským městem, že zde žilo přes 3000 židů, téměř polovina obyvatel tvořili židé, polovinu obyvatel města. A samozřejmě připomínáme i jejich tragický osud, protože po druhé světové válce se do Mikulova nikdo nevrátil. Jedná se o pětidenní akci a každý jednotlivý den má svůj vlastní osobitý program věnovaný vždy něčemu jinému. První dva dny většinou bývají v kinoklubu a v kině, protože součástí těch dnů je promítání nějakého tematického filmu, který se vztahuje k židům. Bývá v pátek večer ochutnávka židovských jídel, tradiční, vždycky navaříme nějaké tradiční jídlo, které připomíná židy. V sobotu je to tady v galerii Efram na Husově ulici. Husová ulice kdysi byla hlavní ulicí židovské čtvrti a ctíme i to, že v sobotu nechodíme ani na hřbitov, ani do synagogy, protože židé mají šabat, mají svátek. Dneska ale po skončení šabatu, šabat končí s východem první hvězdy, už do synagogy můžeme, takže pak se konají koncerty i v synagoze. Naše synagoga je velmi hezká, je opravená a určitě stojí za návštěvu. A zítra je ještě akce na židovském hřbitově, kdy děláme zadarmo prohlídky pro lidi, ukazujeme jim, co na hřbitově můžou vidět. A zítra je takový výjimečný den, protože máme 100 let od ukončení první světové války a na židovském hřbitově je památník padlých. Na první světovou válku je tam 25 pomníků mužů, kteří pocházeli z Mikulova a padli tady na různých bojištích Evropy a my zítra chceme uctit jejich památku při tom 100letém výročí. Program byl tedy opravdu pestrý i pro lidi, kteří o židovské kultuře absolutně nic netuší. Jak už paní místostarostka zmínila, vystoupily i různé kapely. Teď nám hraje klezmerová kapela Trombenik a večer v synagoze bude koncert slovenských učitelů. To je takové zájmové sdružení, které také zpívá židovské písně. My spolu hrajeme tak přes 10 let, kapela Trombenik, že jo? Klezmerová kapela, to nám jako učarovalo klezmer, který nám vlastně přišel zajímavý tím, že tam máme i jakoby jako skladatele nebo v komponování určitou svobodu vlastně svým způsobem. Tak to se nám vlastně líbilo. No a je to jidiš, angličtina, co používáme my, tedy tak v té naše hudbě. Jste vlastně všichni členové kapely židové? Nikdo není žid z té kapely, ale máme tam předky, ale hodně daleko. Zrovna já mám tady pradědečka na Ostravsku. Dobře, takže vás vlastně jenom fascinuje, nebo se vám prostě líbí ta židovská kultura? O ničem jiném to není. Ano, přesně, přes židovskou kulturu jsme přišli, přes literaturu a filozofii až k té hudbě vlastně. A humoru teda, to nemůžu nezapomenout. Co pro vás znamená židovská kultura? Mně se líbí ta hloubka, oni to mají prostě vycizelované věky. Po koncertu kapely Trombenik nás čekalo ještě taneční vystoupení skupiny Miriam. Dny židovské kultury samozřejmě do Mikulova patří víc než cokoliv jiného, jakákoliv jiná kulturní akce, vzhledem k tomu, že Židé tady měli tak dlouhou dobu působnosti a žil tady nebo působil tady 300 let moravský zemský rabín. Tak kde už jinde než v Mikulově? Bylo nám už řečeno, že tato akce vlastně vznikla před 11 lety. Vyvíjí se nějakým způsobem a proč vlastně jste se před těmi 11 lety rozhodli něco takového udělat? Protože jsme přesvědčeni o tom, že to sem patří. Určitě se vyvíjí v tom smyslu, že je čím dál víc návštěvníků, čím dál víc hostů, což nám dělá radost. Čím víc budou lidi vědět o jakékoliv kultuře,
tak tím míň budou projevy různé takové nějakých takových těch antipatií a xenofobie a podobně, protože ta vzniká, myslím si já, z velké míry právě z nedostatku vědomostí. Dny židovské kultury tedy slouží nejen pro uctění památky židovských obyvatel Mikulova, ale také pro doplnění informací a poznání této neobyčejné kultury. Akce má otevřené dveře pro kohokoliv a poznat u nás něco trochu jiného za to rozhodně stojí.